compare. Prezem včera? Thank you.
Thank you.
Arrivano sti correndo. Zase se do něj nesmysl,
Kako normalni so Thank you.
Ten ušiel bez otváračov. Vůbec neví.
to je pořád to stejný, to stejný, to stejný, to ale on o něm vůbec neví. Ale on nemluví, on vůbec v tom náběhu neřekl ani půl slova. No hodně, nebo vlastně nějaký náznak, tam prostě on neví o něm. On ty soustředí na balon a to vůbec nevidí. Thank you.
Jedna prohra z Atoli jsem přišel. Co? No. Převzal jsem to typický vstavu jedna prohra. Chci zvědát, že určitě Tak,
spánějte. Pracujeme, zůstaň člověk. Paní, já zůstaň člověk. Teď je ta reklama. Ale to musí být taky balon, ty vole. To si to nedokopne, tak ty vole, co ty myslíš? A stojíš! Jasper, it's our team!
že je špatný. Čas, pane, to je špatný. Máme ještě jednu. A to je... No a... Pak já jsem dělal na zahradě a tu přijelo...